Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A dnes si dáme něco z italského soudku, konkrétně tank Progetto 46, tenhle ten stroj jsem recenzoval a odkaz na tuto recenzi najdete v popisku videa, tohoto videa. A tady už jsem se angažoval ve zničení konkurenčního Panthera 2 a vidíte, jak s Progettem je to příjemné. Na mapě Pouštní řeka, která je jedna z těch, na kterých můžete opravdu zažít velmi povedené a hlavně zábavné bitvy, tak ta skutečně tomuhle tanku sedí. A co k tomuhle tanku říci jiného, než že tenhle stroj je zábava sama o sobě. Tím, že máte ten skutečně pravý autoloader, to znamená automatické nabíjení, po každém náboji se vám dobije celý zásobník, přičemž první náboj vám trvá nějaký 6,6 sekundy, druhý 7,4 a ten třetí asi 9,9 desetin sekundy. To znamená, vyplatí se, pokud chcete někoho udržet na treku, tak vystřílet jenom ten jeden náboj, nechat si dobít a pak až ke konci ten zásobník celý vyplácat. Je to pohyblivé, je to samozřejmě trošku i papírové, ale to nevadí, protože když je to pohyblivé, tak musíte počítat s tím, že ten pancíř nějaký moc velký nemáte. Na výstřel dáte poškození za 240 v průměru, což je takové obvyklé, máte 90 mm dělo, takže co byste chtěli. A já už jsem tady přebíjel na gold, protože já jsem přeskočil ten začátek, tam nebylo nic moc zajímavé, náš tým se rozjel dost jako nešikovně, takže já jsem zůstal na bázi a čekal jsem, co tady, nebo jak se to vyvine. No samozřejmě v takovém matchmakingu, v takovéhle situaci je dobré si ty hápka udržet co nejdéle. Já jsem tam chtěl ještě přebít ten poslední náboj, právě z toho důvodu, abych tu 110 necinknul. Ano, vím, bylo to na automatiku, ale i tak. Naštěstí se podařilo aspoň na ten druhý, takže 110 je ze hry. Je to 6-8, ale to vůbec není pro nás nic příjemného, protože je to 6-9, teď už T-54, 9, velmi nebezpečná tady najíždí, ale já už tady nemůžu nic dělat, já se potřebuji tady dobít, abych tu T-54 mohl nějak pošimrat. Uvidíme, využiju tady těch křovíček, on by mě nemusel spotnout, jedna rána, pěkně. Víte, dobím, i tak bych ještě neměl na něj stačit, na ten zásobník, protože to bych musel mít opravdu pěkné roli. Ale už jsem si říkal, ne, dám to tam. A nakonec ještě štěstíčko mi přálo, zapálil jsem ho, takže tady tuhle tu nebezpečnou devítku jsem tady krásně vylikvidoval. To je velká síla toho Progetta, navíc to dělo se chová velmi přívětivě a i proto tenhle ten stroj jsem si opravdu oblíbil. Jinak tady je taková zajímavá situace, na to Tigra 2 já jsem schválně nestřílel, abych v něm nevzbudil nějak pozornost. Teď on asi nějak to zakrtkoval, jestli jsem viděl dobře, takže já se snažím mu nějak tak jako vyhnout. A udělal jsem to trošku ne úplně šikovně, hlavně tady ten výstřel, to měla být trefa. Já se jej obtáčím, protože ta pohyblivost toho Progetta je na to rozhodně stavěná. No a teď taková, řekl bych, smůlovatá trefa od toho Tigra 2, tady tuhle druhou ránu, nebo ten svůj výstřel do té zadní části toho mého tanku. Myslím si, že to bylo hodně na hraně, ale tak dal to, dál nevadí. V každém případě já jsem tady ještě vyřídil Artinu, která tady nečekaně přijala, nevím úplně, co tady jako předváděla, ale dobře. Zlobit se nebudu. Pátý kill a mám tady jak Tigra, který už je ovšem totálně zničený, 147 hápek, nebo kolik mu to zbylo, ano. Takže s ním počítat úplně nemůžu. Na druhou stranu zničil jsem Artinu, takže alespoň ten Jagdtiger, kdyby jeden stroj minimálně trefil, ideálně zničil, hrálo by se mi samozřejmě lépe. Moje výhoda je ta, že je to otevřená mapa, takže ML2 ani Liberté proti mně nějakou velkou výhodu nemají. Samozřejmě Škorpion může být buchví kde, mobilitu na to má a hlavně za těch 500 hápek bych nechtěl prostě dostat, nebo 500 damage a o 500 hápek přijít bych rozhodně nechtěl. Jak Tigr se toho nebojí, což zase tak jako vyčítat mu to nemůžu, asi ho nikdo tam neobjede, já jsem si říkal, no raději to tady zkontroluji, mobilitu na to mám, vidíte, že drandím prostě 60 km za hodinu, ta zábavnost se tím samozřejmě ještě zvyšuje, jak když máte pohyblivé vozítko, máte plně automatický stroj, nebo plně automatické nabíjení,
tak tohle to všechno se sčítá. Jak jsem říkal, to dělo se chová hodně dobře, takže ani nevadí, že dáváte takovéhle jakoby malé ranky, to alfička těch 240 přece jenom v dnešním vodku, ale nevadí to. Tady je docela, řekl bych, šťastná rána, ale to jsou přesně ty rány s tím projetem, které máte, protože to dělo poslouchá opravdu hezky a tady krásně vidíte, jak se nepřátelé dohodli, jak se krásně dohodli a najeli tam na toho Jagdtigra a ten byl prostě bez šance. Já jsem tady zkoušel ještě na toho Emila najít trefu, ale nepodařilo se, takže rychle mizím. Přece ten Emil 2 také má nějakou rychlost, ale já jsem na tom o něco lépe, takže rychle odsud pryč. Budu doufat, že tady nikde nebude ten škorpion. Bohužel jsem se ještě spotnul, takže jestli tady někde ten škorp je, tak dostanu pořádně nařezáno a hlavně ještě by mě tam někde mohli trefit ty heviny, ale teď je jasné, že škorpion kepuje, takže já si to budu mířit na kep a ideálně tady třeba ještě něco trefím. Samozřejmě je to typ bitvy střetnutí, takže já mám čas, vidíte, že 4 minuty to bude ještě škorpionovi trvat, než to kepne, takže v tomhletom směru je to, nebo z tohle pohledu je to v klidu. No ale když vím, že je tam sám a tuším, že Liberté by nemuselo úplně, řekněme, jet tam, kam si myslím, že, nebo tam, kam chci jet já, takhle bych to řekl, tak proč nevyřídit toho škorpa a mít o jeden velký problém více. Já myslím, že on nějaké trefy už schytal, takže by to nemělo být pro mě nějak problematické ho dostat na ten zásobník. Vidíte, že už tam mám APčka těch nábojů, zase to, protože to tolik nemá, já jsem tam ještě na začátku to, co jsem ustříhnul, asi ty 2 minutky, to, co jsem sem nedal, tak byly tam nějaké pokusy na dálku, takže proto o něco méně nábojů. Jedu na plný knedlík a škorpion mě absolutně tady nečeká, takže vidíte, že jedna rána. Já jsem přemýšlel, že by ho ještě naramoval a říkal jsem si, ne, proč, když má takhle to dělo, tak otočené dopředu a ne na mě, tak já bych zbytečně přišel o hábka, bůh ví, za kolik bych ho naramoval, přece jenom to, protože to opravdu ten pancíř nemá, takže zbytečně třeba přijít o 200-300 HP, když ho můžu bez problému dodělat. Takže to bychom měli, 6. kill, válečník je zajištěn, ale vítězství ještě zdaleka ne. Ještě co jsem nezmínil, tak to je penetrace, myslím, že jsem to neříkal. 212 na tom APčku, to samozřejmě v dnešní vodku není úplně best hodnota, ale není to zase žádná katastrofa, hlavně když máte to dělo přesné a to, proč je to, alespoň v mém případě, když já za ní hraji, tak nemůžu si stěžovat. A 259 na goldu, takže tam je značný nárůst, vyplatí se tedy nějaký ten gold vozit, protože přece jenom do těch desítek, když potřebujete to ládovat, tak takové ty Type 5 Heavy a Mauzy a já nevím co všechno, na to prostě potřebujete tu penetraci. A v podstatě není ani problém to, že si musíte přebít celý ten zásobník, protože vy máte za těch 10 sekund nabit to alespoň ten jeden náboj, takže jste nějak jako provozu schopní. V tomhle tomto projektu je opravdu parádní. Vůbec ty italské systémy nabíjení, nebo i ty italské tanky s tím automatickým nabíjením. No a teď je Liberté. Jak to vyřešit? Liberté by mohlo být bůh ví kde, ale očekával bych, že bude někde tam, kde byl Emil, protože určitě jeli zase kooperovaně už předtím, dokázali s tím Jagdtigrem velmi dobře spolupracovat, aby ho zničili, takže to samé očekávám tady, že nebude Liberté někde na druhé straně mapy. Já tedy to tady trošku projedu a jedu tady na ten balkónek, vyvýšeninu, abych se trošičku rozhlédl. Výhoda má je, že mám ty hápka, takže 1-2 výstřely z Liberté bez problému přežijím, mám ještě automatický hasičák, nemám tady ani prémiové žrádelko, a i tak mám navíc dohled 458 metrů za pohybu, což mi dává značnou výhodu. Tady bohužel jedna rána, respektive já jsem si tam možná chtěl rozstřelit ten barák, abych mu mohl dát ještě tu jednu ránu, nestalo se, ale nevadí, on o mě zase nějak moc neví, kde bych se mohl nacházet, samozřejmě směr střely jasný. A já přebijím celý ten, nebo dobijím celý ten klip, nepřebijím, to bych musel přepínat na goldy a to je zbytečné, protože tam mám teďka 2. Takže plně zásobníček dobiju a jedeme na Liberté. Stačí mi 2 výstřely do něj, jednu ránu si můžu bez problému nechat dát
a měl by to být v klidu. Vidíte, že on na mě tam čeká, ale já bez bázně a hany si to prostě namířím do boku. Jedna rána, on je pomalý. Žádný problém. Výhra 8 kilů a zábava od začátku do konce. Závěrečná tabulka, moje Progetto na pouštní řece, tankista hrdina, k tomu válečník za 6 kg, Radley Watersova medaile za 8 kg, ještě ta Levansova medaile a ještě velká ráže. Takže to bylo docela pěkné, 4429 poškození, určitě to není nějaká mega raketa s Progettem, dá se nastřílet více, ale myslím si, že i tak je to slušné, skoro 4500 poškození, to si myslím, že je fajn. 1469 základních expů, také pěkný výsledek, a když si vezmete, kolik měli moji spojenci, tak myslím, že o dva parníky před nimi, a víte, jak dobře je, že jsem vylikvidoval tam tu T-54, protože ta i v té fázi hry už měla skoro 3000 poškození nastřeleného, takže tam by přesto nejel vlák a těžko bych ji tam nějak dostával. No a třetí, ještě závěrečná část té tabulky, 33 výstřelů, vidíte, že opravdu jsem se snažil střílet, 1500 na dálku, zbytek na blízko a 6 kilometrů, 660 metrů, takže 666, takové ďábelské číslo, a protože to opravdu umí být ďábelský tank, hodně toho najezdíte, opravdu ta mobilita u toho stroje je perfektní. No a i přes nějaké ty goldíky vystřílené, přes 60 000 kreditů čistého, vyrobeno, nastříleno, získáno, vyděláno, jak chcete. Takže to byla příjemná seance a řekl bych, že, nebo chtěl bych, aby ten replay fungoval i jako taková příjemná trošku reklama na tenhle ten stroj, protože jestli hledáte něco zábavného, co by vám mohlo sedět, tak si myslím, že právě tenhle ten stroj může nabídnout mnohé. Byť kdo je zvyklý na těžké tanky, opancéřované, tak úplně s tím asi spokojen nebude, ale když se s tím naučíte, dostanete to do ruky, tak vám to bude dělat velkou radost. Dobrá, to je všechno, to je Progetto, doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, můžete tam dát like, případně zazdílet toto video, nebo odběr mému kanálu, také potěší, no a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů a návodů s vodka, mějte se.